Vážení přátelé a kamarádi, tak tady to máme hotový, na nás svítí punča, hrozně, to je síla. No. Jdeme na měník a domů, nebo rovnou domů. My dostali z Chorvatska, kamaráda jsem dostal pivo, tak si dám pivo chorvatský. No. Tady jsem měl ty krátký zátonky, jak na předním bokně. No, aby mi nesvítilo do očí sluníčko. Já mám vypraný, tak je sem dám. Volám výrobci, on mě to napíše papír a policajti nebudou moc nic. Šaškárna. Všude kamery, vás jebaj, za to ale dámhle. Necíkání je tady bez papíru. To. Jo, radši mlčím. A jenom přepínáme a jedem. Víc něco. A nevidím vůbec nic. Se otočíme. Kuzo. Romana Frýdla. Mě na stačku dělal šepa. Výborný chlap. Tak sluníčko, tak ostrý, jo. To je hrozný. Tady se otočíme, ale... Jeli auta, kdyby něco jela. Tak. Akorát. Park další. A jdem domovu. Sekat a to obilí úplně skoro
ještě mám dvě faktury napsat. Tady dělal. A to ničí asfalt. Teďka je hezky, jo. Námhle máme zámek Mělnické Lobkovice.
skončil asi na hrachu. Aký fitipaldy. Paninha.
skoro bydle nepadaly.
pekný video. Ahoj, ahoj. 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 Kdybych si dal hrát točený pivo a pokecal s kamarádama. Ahoj, ahoj. Dobrej. Vážení pánové a dámy, tak jsme v Nomužených na pěším kilometry. Skoro nikde jsem nebyl a najel jsem 82 kilometrů. Ne, 88. Tak se mějte, lejte, jdeme do Prahy, dopoledne. 11 máme být, tak tam nebylo žádný karamboly. Takže zatím ahoj, ahoj.